Zdravím vás a vítám u nového videa na mém kanále. Já jsem Matez, jsem prakticky nevidomý a dnes máme náš klasický pokec, respektive pokec, který bych tady rád zavedl. Pokec o tom, jaké to je být nevidomý, co mi to dává, nedává. A dnešní téma je velice specifické, protože když se řekne slepec, nevidomý, ztráta zraku a podobné věci, tak si každý hnedka vybaví jakože katastrofa, prostě konec světa, děje se prostě něco strašného, příšerného, co budeme dělat, jaký by to bylo, jako na rovinu, úplně piknik to není. Ale má to i svoje výhody a o těch se tady budeme bavit dneska. Takže se hezky posaďte, dejte si něco dobrého k pití a pustíme se rovnou do toho. Nemám to seřazené nějak prioritně, je to prostě tak, jak mě to napadlo. Takže jdeme rovnou na důvod číslo 1. Učení se s ostatními smysly. Spoustu lidí říká, to když se nevidomej, tak to se ti musí zlepšit sluch a hmat a všechno ostatní, ne? A já vždycky říkám, ne, není to pravda. Já ten sluch mám stejný jako vy ostatní a měl jsem ho už předtím a že by mi jako selhal zrak a najednou... Slyším věci, které jsem v životě neslyšel. Tak činu slyšíš 30 vtyčí. Není to úplně pravda, ale od někud to pramení a pramení to z toho, že člověk, který přijde o zrak, se ty ostatní smysly najednou naučí využívat. Pokud sledujete moje procházky po slepu, tak tam můžete zjistit, jak funguje třeba orientace po zvuku odrazu od hůlky, nebo prostě slyšíte, co se děje za rohem, kroky lidí, motor auta, ale i třeba kolo vydává zvuk, prostě spoustu věcí kolem dává zvuky. A že to vůbec neuvědomujete, zkuste si někdy pustit film nebo video bez zvuku a zjistíte, co je na tom divného. Spoustu těch detailů, který vnímáte, který jsou úplně běžný, že tam něco cvakne, že se tam něco ozve, tak jako normálně hlava zpracuje a jde dál. No ale když moc nevidíte, tak všechny tyhle zvuky pro vás najednou začnou být důležitý, takže třeba ten sluch se člověk daleko víc naučí používat, hmat, chuť, nevím, jestli se mi nějak zlepšilo, jakože víc věci našahám, občas takový ty reliefní obrazy zkoušel jsem si a tak dále, takže netuším, jak moc velký je tam rozdíl, ale je to prostě o cviku a je to o tom, že když tu věc nepotřebujete, no tak ji nepoužíváte, že jo. Takže to byl důvod číslo 1, jdeme dál, důvod číslo 2. Ten je poněkud prozaický, máte téma k hovoru, ideální icebreaker, prostě jdete na rande a ahoj, prosím tě, můžu tě chytit, nevadí to, víš, já blbě vidím, ideální varianta, takže vlastně v tomhle ohledu je to rovnou takové dva v jednom, nejenže máte o čem hovořit, ale můžete toho i využít. Co se týče toho randění, to je vůbec takové specifické, by bylo možná na samotné video, ale konec konců, kdybych neměl zrakový handicap, tak nevím, co bych asi točil na YouTube, nejspíš muziku a písničky, které tady jsou. Ale tenhle ten, řekl bych, docela originální content bych nemohl využít, takže já jsem za to docela rád, protože jsem poznal úplně nový svět, který prostě můžu prezentovat, takže to je super. Navíc, když jdete po ulici a někoho potkáte, dáte se s někým do řeči, nebo někdo vám nabídne pomoc, někam jdete, tak nemusí zůstat takový to trapný ticho, ale prostě řeknete, je, to je super, víte, já prostě to mám tak a tak, vidím to a to a stává se mi to a to. Lidi začnou se vyptávat a já se snažím odkazovat sem na kanál a snad to časem bude mít nějaký efekt, uvidíme, no. Takže téma k hovoru na YouTube, vidíte, to jsem zblbl z toho odečí, takže on čte YouTube, jo, a tak já už jsem řekl, že je to YouTube, no, on je to YouTube, tak mě když tak můžete opravovat hledivosti na YouTube i v reálném životě, prostě je o čem mluvit. Důvod číslo 3, jdeme dál. No a ten je úplně geniální, je takovej dost přízemní, abych řekl pravdu, ale jsou to slevy, zvýhodněný vstupný a všechny tyhle ty benefity, které se k tomu vážou. Já vím, ve finále je to takový trošku, možná malinko černý humor, protože kdybych viděl, tak asi nepotřebuju to, abych měl levnější vlak, mohl bych jezdit autem třeba, že jo, a podobně. Ale když už teda člověk jako v podstatě nevidí, tak aspoň může se slevou cestovat vlakem, různý divadla, kulturní akce, podobné věci, tak tam se ty slevy hodí. Sleva i na daních, pokud si spočítáte, co všechno zaplatíte státu, tak je to strašný majlant, tak každá koruna přece jenom docela dobrá, i když i tak mě děsí, kolik z mé výplaty zaučí ve státní kase, přestože mám slevu, nechci si představit, jaké by to bylo, kdybych ji neměl.
ale tak relativně přízemně, vstupy, jízdní, slevy, benefity a tak dále, bod číslo 3. Popojedem za čtvrté. No a čtvrtým důvodem jsou nové koníčky. Nové věci, které bych normálně ani nezkoušel, jo? Ať už jsou to různé právě hmatové reliefy, výstavy potmě, kavárny potmě, já vím, na to chodí i běžně lidi i tak, ale přece jenom člověk tomu má o něco blíž, nemluvě o nových sportech, ať už je to showdown. Ať už jsou to hmatové šachy, hmatová dáma, co jsem hrál, všechny tyhle ty jako zajímavé věci. A celkově prostě, ať už je to showdown, goalball, zvukovou střelu jsem zkoušel, prostě střílet si jenom podle zvukové navigace z laserový pistole, jako hrozně zajímavá věc, takže to jsou všechno věci, ke kterým se člověk běžně nedostane a kdybych viděl, tak ani nebudu vědět o tom, že existují, takže určitě další plus. Co tam máme dál za páté? No a s novými koníčky se vážou noví lidé. Konec konců o tom, že existuje nějaký tyfloservis, tyflocentrum a podobně, jsem do té doby neměl ani ponětí. Možná někteří z vás nevidí, co to znamená. Je to nezisková organizace, která pomáhá nevidomým a slabozrakým. Založilo je oboje vlastně sjednocená organizace nevidomých a slabozrakých, neboli SONS. Tak myslím, že to všechno to založilo jak tyfloservis, tak tyflocentrum. Je to taková možná ne úplně konkurence, oni se tak jako doplňují, co nedělá jeden, dělá ten druhý. Ale spoustu nových lidí v rámci showdownu a dalších koníčků jsem potkal nový lidi na univerzitě, když jsem studoval, tak jsem potkal spoustu zajímavých lidí na středisku Tejrezias, na které piju ódy, to si můžeme někdy třeba pobavit o tom, jak se studuje se zrakovým handicapem, myslím si, že je to docela zajímavé téma, zajímavá zkušenost. No konec konců třeba ani svoji současnou přítelkyni bych nepoznal, kdybych neměl zrakovou vadu, takže já si v tomhle nemůžu stěžovat a já poznávám nové lidi rád a v tomhle okruhu jsou to často lidi docela otevření, zvědaví a lidi, se kterými asi mám co říct a kteří jsou tolerantní a kteří jsou něčem zajímaví. Takže další skvělý bonus. No, za šesté. Audioknížky a audioknihovny. Audioknížky jsou dneska populární, poslouchá je kde kdo, dej se poslouchat na cestě, u řízení, u běhání. A nemusíte u toho luštit to strašný, tu strašnou spoustu písmenek, že jo? A spoustu lidem to vyhovuje. Ale přece jenom jedna výhoda toho, že jsem nevědomý, tady je, protože existují zvukové knihovny, kde všechny ty audioknížky, nebo skoro všechny, ale relativně velký množství, máte krásně dostupný. Prostě si zajdu do knihovny a tam mají milion, no přeháním, milion zas není, ale tisíce jsou to určitě, prostě tisíce knížek, který si můžu vzít, takhle tam podám flešku a řeknu, tak vydejte to, to a to, oni by to tam nahrajou a já mám spoustu materiálu, takže krásná dostupnost audioknížek, hledě na to, že s pomocí odečítače si při nejhorším můžu audioknížky vyrobit z těch textových, nezní to nějak dobře, přece jenom když to čte člověk, je to lepší, pokud vás to zajímá, tak o čtení jsem se napsal článek na blogu, takže jak to chodí v praxi, se můžete podívat tam, odkaz dole v popisku. Ale ta dostupnost těch audioknížek v těch audioknihovnách je úplně skvělá. No, takže popojedem dál. Za sedmé jsou to nové výzvy. Já mám výzvy rád, pro někoho by to možná bylo mínus, protože ono je pravda, že ne každý má rád jako něco novýho zkoušet a podnikat a tak, ale já to mám docela rád. A rád se pouštím do nových projektů, konec konců celý můj YouTube kanál a celý můj blog jsou toho nádhernou ukázkou. A můžete zkoušet spoustu nových věcí, přestože jsou to věci, které jste do té doby znali. Chodit po ulici, jít si zaplavat, vařit. Ale jsou tam i věci, které nesouvisejí s tímhle, takže třeba jsem se začal učit Brailleovo písmo. Ne, že by v dnešní době bylo moc platné, konec konců ono, dneska ty moderní technologie to hodně zastanou, ale já jsem to spíš bral právě jako nějakou novou dovednost, nějakou novou výzvu, něco, co můžu zkusit. A popravdě, kdo z vás by si řekl, hele, ať je sranda, tak co kdyby zkusil dvojkolo a zkusil jít vzadu a zavřel si oči. Jako, běžně by se k tomu člověk nedostal, takže vlastně jsem i z tohohle pohledu vděčný a je to taky super věc, že se dostanete k takovým novým možnostem a novým projektům, který byste jinak ani neskoušeli nebo neměli vůbec možnost zkusit, což je super. Takže dál je za osmé, jestli správně počítám. A to je moje velmi oblíbená výhoda.
to je orientace po tmě. Protože vy, když se na ten zrak nemůžete spolíhat i ve dne, tak vám nevadí, tak když se zhasne, nebo když někde má, víte co, každý z nás zná svůj byt plus minus, jako i po tmě, když jdete v noci na záchod, kdo z vás se rozsvěcí, nevím, asi to není moc lidí, ale ve finále já nemám problém v potmě vstát, dojít si, natočit vodu a odskočit si, pořešit, co potřebuju, zase se jít vrátit zpátky, lehnout a nepotřebuju toho svítit. Ale i venku, nebo když vám zhasnou někde na návštěvě nebo něco, prostě stane se, že se najednou ocitnete prostě po tmě, bez pomoci zraku a mě to nevykolejí. A musím říct, že to je strašně super výhoda, to mám hrozně rád. A ty situace jsou parádní, když se v nich ocitnu ještě s někým dalším. Protože najednou paradoxně jsem to já, kdo má tu výhodu. A já jsem zvyklý na to, že prostě na ty oči nemůžu spolehnout a že musím jít opatrně, že si musím tady takhle něco šáhnout a hlídat si, jak se mám držet ruce před sebou, když nemám hůl v tom interiéru a jak se ohnout, abych se nedal rovnou dělovku do čumáku, což už se mi i tak stejně mockrát povedlo, ale všechny tyhle ty vychytávky prostě vím. A když najednou spadne elektřina, blackout, prostě konec. Tak já v klidu dojdu pro svíčku, zatímco ostatní tápou ve tmě, tak já přijdu ještě ji zapálím, zapaluju svíčky tak poslepu, takže no co jde, hrozně super výhoda, mám to hrozně rád, když pak prostě najednou se v té situaci ocitnete a víte si s ní rady, úplně paráda. Takže co tam máme dál, za deváté? Audiohry. A joystick, klávesnice. Já jsem samozřejmě jako spoustu lidí v mojí generace měl jako malej hrozně na počítačový hry, když jsem vyrůstal na Prehistorikově a Prince of Persia a těchto starých hitovkách. Super Mario, prostě padam, pam, padam, pam, pam. No a když jsem postupně přišel o zrak, tak samozřejmě tohle už nebylo možné, ať už ten Mario nebo cokoliv dalšího. Takže v tomhle ohledu jsem hledal nějakou náhradu, asi jsem nebyl úplně největší pařmen, ale přece jenom člověk by se občas zahrál a narazil jsem na audiohry. Celou novou skupinu her, která je úplně jako úžasná. Prostě hrát hry, naprosto regulérně jako vidící osoba, ale bez toho, aby na tom monitoru cokoliv bylo. Úplně skvělý a můžete se i v tomto ohledu ještě na spoustu věcí těšit, pokud budete sledovat moji tvorbu, jak blog, tak můj kanál a určitě se tady na audiohry ještě dostane. Ale prostě zkrátka jsou to počítačové hry, které můžete hrát bez toho, abyste na ně koukali, což je úplně bombastický a strašná spousta zajímavých her, které jsou a které jsem objevil a které bych jinak neskusil, i když samozřejmě může vyzkoušet kdokoliv. Jo? Ale řekněme si to na rovinu, kdo z vás, pokud tedy koukáte na tohle video a vidíte, jste někdy hrál nějakou audiohru? Jestli jo, schválně mi to napište do komentáře, protože to bych byl sám zvědav, jestli to tak je. Ale pokud ne, tak to prostě zkuste, zagooglete, je spousta freewareových, dají se stáhnout jen tak a je to úplně nový zážitek. A další výhoda v audiohrách je ta, že tím, že já je hraju, tedy se pak dostane nějaký multiplayer a prostě hraje se v více lidech, tak samozřejmě těžce válím, protože všichni jsou úplně, jak to mám hrát, když nevidím, co se tam děje? Říkám, tak to slyšíš, ne? No slyším, je podle toho, no prostě je to pecka, je to super zábava i takhle, když se sejdou lidi na party a podobně, takže svět audioher, taky krásná novinka, kterou bych bez tohohle nepoznal. A naposledy, za desáté, to se nevzdávám, to už měla být jakože desítka, jak tady celou dobu ukazuju. No a to je úplně nový pohled na svět, nové zkušenosti, nové zážitky, který bych neměl, je to takovej generální závěrečný bod, takovej nejvíc obecnej, ale asi nejvíc strašně zajímavý, protože celý ten pohled na svět, který mám, a člověk se zamyslí nad tím, co vlastně je důležitý, není důležitý, skvělý podnět k přemýšlení, a k tomu vlastně se podívat na ten svět jinýma očima, tak to je nádherná příležitost, který si cením a která mi přijde, že je na tom úplně skvělá. Já jsem za to hrozně rád, takže já si myslím, že to je úplně pádný důvod, proč je super být nevědomý, takže doufám, že tak, no. A zavoláte-li i hned, dostanete k
To je to naší skvělé nabídce, víte nevědomí. Ještě tyto z brusu nové, skvělé, tmavé brýle, skrz které není vůbec nic vidět. Takže máte úplně jedinečnou příležitost dostat nejen jedno oko, ale obě oči nevědomé za tuto geniální cenu. Já se omlouvám, to byl takovej, mně přijde, že tady jsem jak Horst Fuchs, ale že prezentuju prostě něco geniálního, pojďte všichni, vydloubneme si oči a bude všichni nevědomí, je to boží, jako. Není to samozřejmě jenom boží, má to svoje úskalí a ve finále asi, kdyby se mě někdo zeptal, tak si myslím, že bych ten zrak zpátky chtěl, ale jsem za to rád a má to spoustu výhod, které jsem teďkon vyjmenoval. A nemyslím si, že by se na to měl hledit ten tak jako pane bože, jste nevědomý, tak co s tím budete dělat? No nic, budu dělat všechno, co jsem dělal doteď, jen musím vymyslet, jak to udělat. Jo? Takže doufám, že jste z tohohle videa zjistili, že to není zase tak jednostranný a že tahle ta výhodná nabídka je někdy i docela zajímavá a že to dává spoustu nových možností. Pokud se vám video líbilo, tak mi tam dejte palec nahoru, napište mi, co vás napadá, jestli vás něco z toho překvapilo, nebo pokud třeba se na to kouká někdo, kdo samává do zraku, jestli jsem něco vynechal. Tohle byl můj subjektivní seznam, nebyl nějak prioritní, možná by se našly i další důvody, takže určitě se poptejte známých, pošlete jim to a schválně jako je to skvělý námět k diskuzi k tomu, že vlastně mít nějaký zdravotní handicap nemusí být nutně něco negativního, nějaká nálepka toho, že je to špatně. Takže video 6. Podívejte se na můj blog, odkaz dole v popisku, včetně článku, který jsem zmiňoval ve videu. Zapněte si odběr, pokud ho nemáte, spolu se zvonečkem, abyste zjistili, kdy vyjdou nová videa. Zatím vychází každou středu do budoucna, to bude možná jednou za 14 dní, ale každopádně ty středy tu budou, takže určitě se máte vždycky ve středu na co těšit a myslím si, že to bude stát rozhodně za to. Takže se mějte krásně a na viděnou zase příště. Ahoj!